Doli, jak bys zhodnotil zápas s Baníkem? Jako smolný zápas. Myslím, že jsme hráli dobře a akorát jsme dostali lacené góly a nedotáhli jsme naše akce, které hlavně v prvním poločase jich bylo dost. Měli jsme tam hodně breaků nadějných, nebo hodně, několik nadějných breaků. Vlastně Baník jsme ji přestříleli podle statistik. Který z těch breaků byl podle tebe nejvíc, tak jako nejblíž ke gólu? Těžko říct, jako měli jsme vyřešit líp všechny. To, pak vypadly góly a to rozhodlo o výsledku utkání. No. Takže, jak říkám, měli se všechny líp vyřešit a nedostat tak laciné góly. Byla to cesta takhle na Baník, který nastoupil v hodně takový jako vejškový, silový sestavě. My jsme měli hodně spíš kombinační rychlostní hráče, tak bylo tohle, co jsme přesně chtěli jako praktikovat, překonávat i rychlostí. Jo, tak o tomhle jsme věděli, že takhle nastoupí, že budou chtít nás přehrát tou vejškou, ale my jsme na ně nalezli a zejména v prvním poločase jsme se dost prosazovali do těch breaků a i ten trávník tady byl skvěle připravený, takže to tomu našemu fotbalu svědčilo. Jaký to byl zápas pro tebe? Ty jsi docela dlouho čekal na šanci také od začátku vůbec, že jo? A v Bčku jsi něco užil, cítil jsi, že prostě už jako byl hodně motivovaný? Jo, tak byl jsem natěšený, že to konečně přišlo, že byl ten prostor, abych dostal šanci od začátku a snažil jsem se hrát, co nejlíp to šlo a snažil jsem se zúročit zkušenosti, které jsem nabral tady už v poháru někdy před 2 lety na tomhle stadionu, takže jsem jenom snažil navázat na to. Byl jsi nervózní třeba, nebo jako jsi byl už v pohodě? Možná jenom lehce v týdnu, v tréninku, ale tady před zápasem už moc nervózní nejsem a když padne první hvist, tak to ze mě celý spadne a už se jenom soustředím na ten zápas. Jaká byla tvoje role? Měl jsi za sebou Kodyho, který je vlastně takový rozbíječ, získávač míčů, před sebou Vlčáka, který zase je hodně kreativní. Ty jsi byl jako i očividně něco mezi tím, ne? Jo, já jsem byl taková osmička, se tomu říká, takže snažil jsem se jako odebírat míče, tak snažit se hrát dopředu a jo, je dobrý, že tam mám za sebou Kodyho a před sebou Vlčáka, takže to je taková dobrá role pro mě.